vás vítám u nového videa. Dneska tady máme první díl, zdalo by se říct trilogie dílů z Babety 225, konkrétně toho motoru na ní, takže je to s tou nakopávačkou, tady je díra na tu nakopávačku už, tady je ten segment. Jo, a tohle video jsem na YouTube teda ještě neviděl, a tak jsem si říkal, no když už to teda budu mít rozdělený, že jo, tak to natočím. Takže, proč se tenhle motor půlil? Je z jednoho prostého důvodu. Všechno kvůli tady tomu segmentu. Protože soudruzi v Považské Bystrici to asi jako nedomysleli moc. A tady je pružinka. Jo? Tady v té pružince ještě kulička. Tu tam z prostého důvodu teďko dávat nebudu, protože bych ji ztratil, jak se znám. A tady uvnitř, jo, je západka. Takováhle západka. Jo? Která zaleze takhle semhle. Takhle, jo. Tak. Takhle. Prostě tady do toho vybrání, jo. Já to tam teďko nedám, protože tam překáží ta pružinka. No. A ta západka, když startujete, jo, a když se hřídel vrací, tak ta západka takhle se složí tady do toho vybrání a je tam vlastně takhle, jo. Takže vlastně nepřekáží a jenom takhle cvaká na té hřídeli. Nicméně, když začnete startovat, tak ta západka se zachytí tady v tom zoubku, jo, a vlastně už jakoby zabírá, takže vy startujete. No a vzhledem k tomu, že to udělali takhle jenom na jednu hranku, jo, prostě lepší nevymysleli, nevím proč, tak ta západka se takhle hezky sežvejkává. Takže, abychom docílili toho, aby to bylo co nejvíc pevný a už se to pokud možno nikdy nepokazilo, tak mám tady tento odřezek. Je to konkrétně Radeko, je to tvrdý jako čert, ještě staré zásoby z Poldí Kladno, jo. A jo, když jsem to zkoušel uříznout, tak jsem se na to jako stupil pilku na železo. A to se vyplatí! Takže jsem tady ten rádius jsem brousil na vejšku nebo na tloušťku, je to stejný. Ono se to bude muset akorát takhle na dílku, jo, trošku zkrátit a potom se to uřízne takhle stejně v té vzdálenosti, jo, aby to bylo stejný, prostě to se bude muset řezat flexou, no, protože tou pilkou by to nešlo. Další, co je tady problémek, na který jsem přišel před chvilkou, tak je, že tady ten kroužek, jo, prostě, hele, tady v tom je okroužek, tenhle, jo, ten tam vlastně funguje jako těsnění, to je těsnění, že jo, takhle tam je, jo, v tom vybrání a takhle se do něj jakoby opírá ta hřídel startovací. No, a tady to je za normálních okolností segrovka. Až na to, že tady nějaký dobrák ji jako urval, jo, a tím pádem tam protéká volej. Tady je to netěsný, že jo. Musím koupit novou, protože tu nemám. Tady to by teda k tomu startovacímu segmentu bylo asi všechno. Mě nenapadá ani, jo, jinak tady potom převodovka klasická jako normální 210, až na to, že na té předlohovce, jo, je ještě tady to kolečko navíc. Jo, to je vlastně, jestli se mi to povede tady nějak dát dohromady. Takže nejdřív předlohovka, tak, a teď to tady ten startovací segment. Aha, tak pojď, jo, good. Takže, hele, jo, prostě tady ten segment, tady je ta západka potom, že jo, tak jak se nám zakousne, tak roztočí tohle velký kolo, jo. A tady o to malinký se to zapře, že jo, a roztočí to vlastně celou tu hřídel, která potom roztočí tady tohle velký převodový kolečko a to roztočí potom už spojky, že jo, a probíhá to jako na 210, takže vlastně tady ta věcička simuluje, vlastně nahrazuje zadní kolo, který nemusíte roztáčet, že jo. Další věc, proč se tady ten motůrek půlil, je ta, že
tady mám válec, jo. A v tom válci byl tenhle píst. Tady vám můžeme prostřihnout video, jak to vypadá, když do vybroušeného válce dáte originální píst. Prostě já nevím, kolikátej to je výbrus tohle, ale počítám, že to bude tak druhý třeba. Jo, protože tenhle válec má na to 30 000 kilometrů. Takže druhý výbrus a origoš válec. Jo, nebo nevím, jestli je úplně origoš, a nebo jestli je na první výbrus, ale každopádně je menší. Můžete se kouknout i na ty písní kroužky, jo, že ty tam fakt jako lítají. No, takže ten válec zevnitř poškodilo, že jo, a jak to tam se plácalo, a takže teď se rozhoduje, jestli tohle dát na výbrus a byl by tam jako třetí výbrus, a nebo koupit novej válec rovnou a mít origoš prostě. No tady z toho ty karty, ty se ještě budou čistit na tom ultrazvuku, to bude až v příštím díle teda. A tady mám připravené věci, co do toho ultrazvuku půjdou. Jo, tady rotor, šroubky z motoru, potom, co tam mám, asi hlavu tam ještě šoupnu do toho. A tady už mám vyčištění díly. A tady mám komplet spojky, už vyčištění, tady mám karburátor, hnací kolečko, tady mám potom ložiska ze spojek, jo, a tak. Jehličkový. Jestli najdu nějakou fotku toho karubecu, tak vám ji sem taky můžeme hodit. No, tady to by asi bylo zatím všechno a příště se teda uvidíme u toho ultrazvuku, který je tu. Tak jo, hele, tak zatím všechno a zdar.